Dneska jdu hrát hru Harvest Moon Back to Nature, kterou jsme si vylosovali v minulém videu. Nevím vůbec, co to je, hrozně se na to těším, ale asi budu zklamaný, protože když jsem tuhle hru kopíroval, tak jsem zjistil, že má jenom 200 mega. A CDčko má 700 mega, takže je to dost malá hra. Tak uvidíme, co to je. Já to odpauznu. Tak, myslel jsem si, že to bude strategie, ale nějaký návrat do přírody, jo, nebo co? Těžení na měsíci? Nevím. Myslel jsem si, že to bude strategie, ale trošku se začínám bát, co to bude. A ona taky strategie, která se hraje na gamepadu, to není moc dobrý. Vážná zábava to bude. Co to je? To je nějaký kreslený. Ani neslyším žádný zvuk. Asi to dám takhle. Trošku něco už slyším, dobrý. Ve videu by to mělo být potichu, ale slyšitelný. Takže dáme start teda. Když nám to říká, abychom dali start. To je všechno. Konec hry, můžeme jít dál. Tak znova start. Tak nebude to nic krátkého, když je tady pokračování nebo nová hra. Já bych chtěl nějaký volby taky. To asi nic, takže nová hra. Mineral Town, jo. Doufám, že to nebude nějaký ukecaný RPGčko. Co se to tam děje za efekty na tom pozadí, to je zajímavý. Chce se mě zeptat na pár otázek, tak je mám zodpovědět. Jak se jmenuješ? O, malý dokonce, promakaný už. Čo tady nemají? Tak to není moc dobrý. To už je bod dolů. Tak, OK. Je tohle jméno OK? Ano. Aspoň doufám, já jsem si to neskontroloval. Já jsem si věřil. Kdy jsi se narodil? No co je do toho? Ježišmarja. Co já vím. Zima prvního. Prvního v zimě. Co to je? No dobře, no. Jaký je jméno farmy? Tak já nevím. Tohle nevypadá, že by bylo někde na měsíci. Teď budu půl videa jenom psát. Rotačáko. Ne. Back je kolečko. Rotačáko. V. Rotačákov. Já tam nemám V. Ne, není to OK. Asi tam asi nevejde. Rotačákov, kde je V? Sakra. No, teď to vypadá jako nějaký bezpohlavní název. Musím to nějak změnit. Back, kolečko. Nebo rotačákovo, sakra. Rot. Moje druhá verze. Rota. Kde je X? Xo. Rotaxov. Nebo Rotaxovo. No jo. Dobrý. Tak puste mě na to OK. No i tam nepustím. Musím na U a až pak mě to pustí na Z. Jinak to chodí nahoru. OK. Je to OK. Rotaxovo. Farma. Jasně. Ježišmarja. Jaký je jméno psa na farmě? Jo. My až budeme mít psa, tak se bude jmenovat Bůh. Takže mu dáme jméno Bůh. Bůh. Tak, je to OK? Ano. Je to všechno OK, tak žádný zkoušet to znova to ne. Ne, ale to je Bůh. S motýlem.
No tak to nevypadá, že budu něco dělat na měsíci teda. Jo, to nebude měsíc, to bude asi jako moon, jako měsíc na Zemi, jako měsíc sklizně nebo něco takového. Co si myslíš? Tohle je nějaká dědová farma. Nevím. Je tady bordel. Nehrál jsem nějakou takovouhle podobnou hru, akorát, že ve 2D. Na Game Boy nebo na čem to bylo. Mám dojem, že jo. Akorát nebylo to takhle šikmo, ale normálně. Pamatuješ si, když jsi byl malej a trávil si tady letní prázdniny? Co to je za otázky? Já chci hrát. Ani mu neodpoví. Musí přerušit rodinnou dovolenou. Je moc zaměstnaný, nevím vůbec kdo, jestli já. Černá obrazovka texty, ano, začíná to dobře. Zeptal se grandpa, děda, asi. Jestli tam může zůstat, tak já budu u nějakého dědy nebo co na farmě. Asi. Jestli to mluví o mně, ani nevím. Ha, tohle je boží bouda. Jsi nějaký černobílej. To asi bylo dřív tohle. Můžu tady zůstat, jak dlouho chci. Je moc zaneprázdněný s jeho farmou. Musí na ní makat asi. Ale jsou tady nějaký děti ve vesnici, se kterými si můžu hrát. Asi chci hrát s kulometama. Co tu je? Kráva mě porazila. Vez jsem na koně, ten mě taky schodil, že jo? Ne. Pronásledoval jsem slepici a oni se naštvali, pronásledovali mě. Pak jsem zdrhnul na molo. Něco jsem hodil do vody. Hrál jsem si se psem. To je furt nějaká minulost, ale už to má trošku barvy. No, možná, že už je jako tma. Šel jsem na louku, rozhlídnul jsem se a praštil jsem sebou do trávy. A teď se mi něco zdá. Co to je? Bude to vůbec hra? Ale někdo mě potkal. To seš ty. Ten kluk, který navštívil starýho pána farmu. Vždycky si hraj sám. Mně se to tady taky líbí. Tak jsem sem přišla. A budu si hrát sama. Ale teď seš tady ty a překážíš mi tady. To už jsem si tam dodal teda. Řekni mi nějaký věci o městě a o tobě. To snad není hra, nebo co? Já jsem chtěl aspoň farmařit teda, oni tam furt kecají. No to je takový dlouhý intro. Pořád je to černobílý, takže to bylo. No takže jsme se tady seznámili s holkou, koukali jsme do nebe. A teď jí unes drak a já jí půjdu vysvobodit. Už to má barvy? Ne, pořád mám černobílou hlavu. Už je to trochu dožlutá. Bavil se, když jsi byl doma, řekni mámě, tátovi, že tě to tady bavilo. Až budeš doma asi. Holka jde. Ty už odcházíš. No jo. Já budu taková osamělá. Přijdeš zase někdy, že jo? Pamatuj, slíbil jsi to. Já nic neřekl, ale... No, asi odpověděla sama. Kolik máme času? Hele, už jsem tady. Už mám barevnou hlavu. 10 minut a ještě nehraju.
Bylo to dávno, co se tohle stalo. Co je tamhle to za to šaška s tím červeným dudlíkem na hlavě? Vyrost jsem. Pořádně jsem vyrost. Už za ty roky. Už jsem velký kluk. Mluvil s ostatníma lidma ve vesnici. Tady ten fousáč asi. To je asi ten... No to je klobouk, aha, to není dudlík. A on je nade mnou a já s ním mluvím zády, jo. To je jak v těch telenovelách. Tam taky všichni spolu mluví se za zády do očí. Tvůj děda něco udělal, se postaral o tuhle farmu dobře, dobře. Tak jo. Budeme respektovat jeho přání a uvidíme, jak si povedu v dalších 3 letech já, jo. Mě to hodí na krk a já se o to mám starat asi. Neber to tak, jako že bychom tě testovali, ale... Nebo zkoušeli, spíš testovat asi ne. No. Pokud chci získat tuhle farmu zpátky, jo, oni mi seberou a pak tě budou testovat. Jestli to zvládnu a milostivě mi ji vrátí, no to ne teda. Vesnice tě akceptuje, přijme tě jako plnoprávního vlastníka farmy. Co jim je do toho, tady to mám černý na bílým, že je to moje a hotovo, mě nemusí nikdo přijímat. Takže on asi umřel, ten děda. A mě zajímá ta ženská. Ta tam někde bude. Už by mít 5 dětí zase. To jsem prováhal. Pokud mě farma odmítne, co to je? Asi když to nesplním. Nebo nebudu vycházet s vesničanama, tak budu muset odejít. Tak jsme se rozhodli jako vesnice. Rozhoduju o mém majetku, o mém dědictví. Farmaření je velmi těžká práce, ale doufám, že uděláš, co budeš moct a staneš se velkým farmářem jako tvůj děda. V té kšiltovce nevím, jestli budu dobrý farmář. Ještě se raduju, to vypadá. No, to už vypadá, že hraju. No jo, to už jsem já. Předrenderovaný postavičky. Takže jsou hezčí. Takže tamhle máme nějaký hodiny a měsíc a druhý den asi. Tyhle hodiny jsem nemyslel, a teďka co se čím dělá. Trouhelník, tady si může něco vybavit. Ruksak, o, to je název. Tak kolečko, nic nemám. To jsem to byl trouhelníkem. Čtvereček, ty, počkej, hele. Aha, Xem používám věci. Můžu spát. Bez toho, abych zapsal nějaký zápis do diáře, nebo co? Mám zapsat, nebo můžu zapsat diář něco? A pak spát? Číst diář? Tak přečteme si diář. Aha, tak to je safe. A load. Nechci. Aborting, jo. Dobře. Co je? Jo, to je, já jsem myslel, že koukám na tu... postel, já koukám na ten diář, na tu knížku. Prozkoumat zvířata. Ještě žádný nebude, ne? Žádný jsem nepotkal. Co to zase je? Proč to šahá na kartu? Mám zkoumat zvířata na tom, jo. Na kartě, nevím. No takže tam koukat nebudu. Spát nemůžu. A nic jiného tady asi, tady je hodně věcí a nic s tím nejde dělat. Proč mám v pokoji takhle rozházený bedny? Místnost je tak malá a není tady místo, abych sem dával tyhle věci. No to si myslím, takovýhle bordel. Uklidí tohleto tady. No to mi napíše jenom a nic. A tak knížku si přečtem. Hlo, ono to jde. Jak to ovládat? Aha. X instrukce. Jo, takže já můžu chodit, samozřejmě zázrak.
směr se mění, záleží to na tom, jaký mám nastavený pohyb. Mně tenhle vyhovuje, takže je v pohodě. Škovy zraky, no dobře. No tak je, ne, já to nechci všechno číst. I když asi bych si to měl přečíst, já to pak stejně zapomenu, ale aspoň, no, zkusíme ještě tady třeba očko. Co se dělá očkem, tím se cancel button, takže tím se vracím, nebo tím běhám. Layup, co je layup? Přeskočit plot, nebo něco jiného, nějakou jinou překážku asi. Aha, to bylo všechno, takže X dělá akční button, to jsem zjistil, mluví se s vesničanama. Podívám se na nějaký, na nějakou vývěsku nebo co, zahazovat věci. Nebo to, co mám v ruce. A líst nebo slejzat z koně. To si stejně nemůžu všechno zapamatovat, ale aspoň uvidíme, co se tady všechno dá dělat. Čtvereček. Použít to, co mám v ruce, sníst věci, pokud nějaký mám. Což je vlastně použít, jo, co mám v ruce. Trouhelník. Otevřít okno. Jo, to už jsem vlastně zjistil, tam mám ten ruksak. Vzít nějakou dostat vysvětlení na ty věci, asi když tam něco bude, jak si to můžu přečíst o tom, co to dělá. R1. Vyměnit si to, co mám v ruce asi. A přepnout se na další stránku s nářadím nebo s věcma, nebo v ruksaku možná věci. R2 to bude to samé, ale zpátky, ne? Ne. Vzít věc v ruksaku a dát jí do ruksaku nebo jí vyndat z ruksaku asi a přepínat stránky na druhou stranu. L. Zavolat psa. Aha, L1. Zavolat psa a nebo zavolat na nějakýho vesničana nebo co. A zase něco s těma stránkama. L2, zavolat koně, jasně, takže tímhle se volají zvířata. Nebo zase nějakýho toho vesničana a zase stránku. A poslední dvě, select, celou mapu to otevře, nebo zavře. A pokud ji mám zobrazenou a zmáčknu start, tak se mi zobrazí celá. A start. Ledger, co to je? A nebo ho zavře. To je úplně to samý. No. Když vařím, tady se dá i vařit. Ingredience. S nima něco dělám. Pauza během minigame. Minihry. No, tak zhruba víme, konfiguraci dělat nebudu. Takže to byly knížky. To televize. A sakra, no to je ono, to je ta hra. Teď tohle jsem hrál, to jsem taky koukal na televizi. Když jsem přidával hry na Rotax, máme nějaká černobílá hra. Nebo nebyla černobílá. To je nějaká novější verze tohleto. Takže když dám nahoru, tak dostanu hlášení o počasí. Když dám doprava, tak novinky. Doleva nějaký novoroční speciální televize. A nebo dolů život na farmě. To vyzkoušíme. Zítřejší počasí. Čistá modrá obloha až už od rána. Sice na obrazovce je nějaká červená skvrna, ale nevadí. No a když já chci něco jiného, dám takhle. A teď mám dát třeba doprava, novinky. Nic. A teď? Aha. Den 2. Spring je jaro, mám dojem. Eventy. Nějaký věci, co se dějou. 8. bude nějaký festival. 18. závod koní. A 22. vaření. Soutěž ve vaření. A ještě se podíváme na ty další věci. To musím takhle zmáčknout. A teď mám dát dolů. Život na farmě. Farmář Fren, farmáři
Farmáři Frene, aha, to je to nějaký příběh, ano, Jimmy. Zasadil jsem semena, ale zmizeli následující den. Jak se to mohlo stát? Zasadil si je správně, ve správném období. Teď je jaro a má se to, já to nestíhám, má se asi sázet v létě. Já jsem zasadil rajčata a myslím, že potřebuju zasadit v létě. To je správně. A to je asi rada, jak to mám dělat. No a ještě zkusíme ten poslední program, to je doleva. Speciální nějaký. Šťastný nový rok všem. Dneska naše... Nevíme, neumíme. Proč tohle to nečekáš, si to přečtu? Pound. No to hlavně, že je tam tohle, to je důležitý. Tak už tam asi nic jiného nebude. To nemůžu ani odmáčknout. No, dobrý. Puste mě. Pryč, nechte mě být. Dobrý. A tady nějaký kalendář. Ježišmarja. Že by se mi to tady zaškrtlo, to, co se má dít. Co se děje druhýho? Se podívám. Nic speciálního. Aha. X. Co se děje? Tohle, co je ta? Přesto nevidím. Osmička. Osmýho. Nějaký festival. Bude v Rose Square. Se mi tam určitě zaškrtlo, když jsem se podíval na tu televizi. Díku vzdání. Budu rozdávat sušenky holkám. Zajímavý. No tak ještě se podívám dál. Závod koní, ano, zase Rose Square. A tady 22. No, máme taky vaření na Rose Square. No nevím, jestli to zvládnu. Podíváme se do bedny. Bedna je plně 3D. Toolbox. A já už tady mám věci. No jo, konev a tohle. No jo, no. Sadím boty, že je to ta samá hra, akorát novější. Takže já jdu ven. Teď tady budu ničit kameny, sázet, zalejvat a podobně. A dudlíkář. Dobrý ráno. Přišel jsem ti ukázat vesnici, pokud chceš. Tak jo, taky ukáž. Jdeme. Tudy to vede do Poultry Farm a Yodel Ranch. Můžu koupit slepice a jiný zvířata v těchto místech. Tohle je Blacksmith's Shop. Kovář, ne? Nebo co to je? Můžeš koupit vybavení pro tvoji farmu. Kovář může taky vylepšit věci. Tady jsou nějaké flašky. Tohle je Orchard. To je jméno nebo nějaká dovednost? To jsem v životě neslyšel. Pokud nestíhám, pokud potřebuji pomoct se sklizní, tak mi pomůže, pokud může. Zajímavý. Já jsem se někam teleportnul, teďka vůbec nevím. Knihovna. Můžu se naučit hodně ze čtení knih. Samozřejmě, můžeš se mě taky zeptat, nebo jiných vesničanů na různé věci. Nějaká babka. Ahoj Tomasi. Koho to tady máš? Je to ten mladý muž, jak si o něm říkal, z Rotaxovy farmy. Čau Ellen, ano, je to on, jmenuje se Rotačák. Já ti ho představím. Midwife. Tak to teda už vůbec fakt nevím, co je midwife. Nějaká střední žena.
Jeho grand daughter, grand ségra. No prostě někdo pracuje na klinice. Někdo mluví. Teď ti ukážu svůj barák, který je hned vedle. Čau, Ellen. Bohem, Tomasi. A ráda jsem tě potkala. A tebe taky, rotačáku. Tohle je můj dům. Tady žiju se svým synem. Policemanem, což je s Poldou, jo. Prosím, kdykoliv nás navštiv. Když jsme se tam teleportovali, tak já nevím, jak vás najdu. Tohle je supermarket. Můžu si koupit všechny různé věci. I semínka pro farmu. Nemocnice. Tohle je klinika. Můžeš se mít, když se cítíš nemocně, nebo se otrávil tím, co jsi vypěstoval. Ale zkuste nepřepracovat. Nebo co? Kostel je tamhle. Pastor je divný muž, ale hodnej. Tomu bych věřil. Už jdeme, ne? Už stačí, to už je nějak moc velký město nebo vesnice. Tohle je hospoda. Je tam restaurace v prvním patře. Bar otvírá po setmění. Takhle nic nezasadím, když mě tady bude provázet. A tohle bude Rose Square. Tohle je Square. Náměstí. Většina festivalů se odehrává tady. Pokud půjdeš rovně, dojdeš na pouštné, na pláž. Cesta doleva vede zpátky ke kostelu a doprava vede na Judel Ranch. No, myslím, že jsem ti řekl všechno, co jsem mohl. Choď, jdi se porozhlídnout, co tady najdeš. A zmáčkni select button. Proč? Aha, abych si prohlídnul tu mapu. Pokud zmáčknu start, tak pokud jsem tam sám, můžu se podívat z ptačího pohledu na celou farmu. Och, ano. Woodcutter. Nějaký, nebude to sekera, to asi ne. Woodcutter Gods, aha, to je nějaký člověk, to je asi dřevorubec. Žije v horách. Takže toho se mám ptát na tu oblast v horách. No, musím teďka jít. Hodně štěstí. Musíš tu... Co to je? To vypadá zle. Já jsem nějaký kupec, Zak. Rád tě poznávám. Jako farmář je tady jedna věc, kterou si musíš pamatovat. Je tam něco. Tam dávám všechno. Aha, tam je nějaká popelnice, do které dávám všechno, co chci prodat. Co jsem vypěstoval. A já to vysypu každý ráno. V 5 hodin. Pokud tam něco je. A zaplatím ti za to. Přesně takhle to bylo v té hře, co jsem už hrál. A já... Něco nedělám na festivalu. Jo, aha, on nemaká, když je festival. Chce mít taky dovolenou. Tady jsou taky popelnice někde v Henhausu. Jo, to je ten, ta slepičárna.
A v V v opičárně ne, to je zase jiný. Ovčárně a kravírně. Můžu prodat zeleninu, kterou si vypěstuju a pozbírám v horách, samozřejmě. Ne, špatně. Můžu prodat zeleninu, kterou natrhám v horách a v ostatní věci, které vypěstuju. Dobře, no, tak v horách asi můžu něco trhat zadarmo. Můžu prodávat vajíčka, vlnu, mlíko. Chápeš? Dobrý. Přijdu zase v 5 hodin. No. Půl hodina je pryč a já konečně hraju. Jenže ono je to na čas, já to neumím. Můžu se sem podívat. Nic nepřišlo, dopis mi nepřišel. Tady je ta popelnice, šutr ano, ty budu muset odstraňovat. Tohle asi taky. Uhum. Takže já musím něco vypěstovat na to. Ty jsi pes? Je šťastný. A tohle už neunesu, to bych musel rozbít nějakým nářadím. No jo. Velký šutr. Nemůžu ho rozbít. A kladivo jsem si ještě nevyleveloval. No takže já si tady uklidím a něco tady zasadím. Co kdybych vlez do boudy? A dělal jako, že tady nejsem. Bůh. Boží ta bouda. Boží bouda. Já to tady vyčistím trošku. Neměl bych se tady trošku rozhlídnout. Tady jsou nějaké věci. No koupit slepice a já nebudu ničím krmit. Nejdřív něco vypěstuju asi. A oni zase tak rychle asi nechcípnou. Ne. Tady budou určitě slepice. Co je tohle? Sem se dává asi nějaký žrádlo. Tady to nebudou slepice, to je nějaký divný. Ale nahrává se to teda hrozně dlouho na to, jak to vypadá. Podíváme se na tu mapu. Taxová farma 0%, 500 korun mám, jinak nemám vůbec nic. Tady to všechno můžu vyrábět. Neboli pěstovat. Pomoc mi nabízejí všichni. Mají dvě srdíčka, asi mě ještě mají rádi. Tento měsíc jsem nic neviděl. Leveling. No. A mapa je na druhým, tady. Tady je pes, tady jsem já. Tady se můžu asi takhle koukat, což se podívám z... do hor, jsem se chtěl podívat. Mother Hill. Výhled je nádherný. Dobře, tak jdeme co dělat. Takže já si asi půjdu koupit nejdřív nějaký semínka, když nic nemám. V té minulé hře tam jsem musel jít do krámu a museli tam mít odevřeno, ale teď je 10 hodin 20 minut, to by mohli mít odevřeno. Co říkali, že je tady? Ty semínka v supermarketu asi nevím. Tak tohle nevypadá, že mi tady prodají semínka. Je nudný učit se, jak být kovářem. Aha, to je kovář, co? Kovářové, tady nechci teď nic tady kovat. Potřebuji semínka. Můžeme běžet kolečkem, jak jsem si chytře přečet v popisu ovládání. No, už jsem si nezapamatoval, kde. Jo, tohle je hospoda. Že jo, no, nahoře se spí. Ale ta má být zavřená, ne? Říkali, že otevřená až po západu slunce. Ne, tam byl ten pomocník vlastně, to byly ty flašky. No, uvidíme. No, tady něco roste. Tady určitě prodávají semínka. Otevřete mi. Co ty?
Pěkný počasí. Máme, no, to jsi mi to řekl. Kde je ten nějaký prodavač? Dobrý ráno. Jdu do Motherhillu. Sbírat věci. Sbírat kytky. Mám ráda kytky. Já chci koupit semínka. Já jdu do supermarketu. Jseš tady novej, že jo? No, to jsem, no. Já jsem něčím baráku úplně cizím. Jdu pryč, než mě dají kytkou přes to, přes hlavu. Sem už nejdu, to vede do stejného baráku. Tady byla někde sámoška. Tohle nebude. Tady to asi nebude, to bude až tady. Tohle vypadalo za, na normální baráky všechno. Nemocnice, ta je označená. Sakra, já to nenajdu. Hřbitov. Hele, já jsem úplně zapomněl tu holku. Pamatuješ, kdy pastor Carter přišel do téhle vesnice? Jo. Oslavovali jsme novou budovu. To jsou vzpomínky. Jdeme do lesa. Ne, už jsme tam dlouho nebyli. Tak jo. Musíme to tam prozkoumat. Jdeme. Určitě se nevrátí, já je budu zachraňovat. Jak se jmenovala ta holka, sakra? Řekla mi vůbec jméno z té historie. Já nechci do hrobu, já potřebuju do sámošky. Já myslím, že sámoška byla tady někde. Tady ne, takže tady. Že by to nebylo označený vůbec. Tady nemají žádný billboard. No to už vypadá líp. Přinesu peníze příště. Cože, příště? Doktor tady nakupuje na dluh. No, puste mě. Jeffe. Už zase nakupuje na dluh. Ty jsi mu dal na dluh, ty jsi slaboch. Byl to doktor, že jo? Jdu na kliniku pro ty peníze. Ženská to jde vyřešit. Tady se na dluh kupovat nebude. Já mám jenom 5 kilo, sakra. Hej, tohle si vemu. Jo, tohle, aha, dobře, to příště. Hele, nejseš ty ten kluk z Rotaxový farmy? Co se děje, nevypadáš dobře. Protože mi nechcete prodat semena. Já sem přijdu a budu ho buzerovat, že má zaplatit, jo. Jo, on tam krade. Ty parchante, měl bys zaplatit. Tohle si vemu, to znamenalo, jako, že si to veme bez placení. To je nějaký skunk, má takový účes. Ha, ha, ha. To určitě. Duke. Och, Karen. Měl bys zaplatit, když si něco kupuješ. OK, OK. Propleskni ho. Zaplatil? Díky za pomoc. Ty jsi ten vlastník Rotaxové farmy, že jo? Jmenuji se Karen, ráda tě poznávám. A ty nejsi ta holka, kterou hledám. Tak vyřešil jsem první věc a jdu nakupovat. Chcem se nakupovat takhle ručně, nebo si řeknu, co chci a oni mi to dají. Si asi řeknu, co chci, tady to nejde. Nazdar. Semínka potřebuji něčeho. Bolí mě břicho. Ježíš, co mu je? To mě nechci, já chci koupit věci. Škoby z raky. Chleba, to nechci chleba, co je tohleto? Ježíš. Můžeš použít rejžový koule pro vaření. A nebo je můžeš sníst. Stojí 100. Cože? Ne, chceš nějaký koupit? Ne, za 100, pane bože, to je drá rejže. Všechno, co potřebuješ pro vaření, je
ve vařícím rohu. Tak se tam podívej. Já nechci vařit. Já chci semínka, já jsem na farmě, já nemám co zasadit. Tohle už je lepší, to je nějaký ovoce a zelenina. No, to jsou semínka. Semínka jsou pro zasazení na jaře, ale pokud máš semínka, který máme teď, jsou pro spring, to je jaro. Sázení na jaře, což je teď, ne. Ale pokud máš hothouse, asi skleník, tak můžeš je zasadit, kdy chceš. Každý pytlík má 9 semínek. Můžeš je sníst, ne, cože. Jo, aha, můžeš ty vypěstované ovoce a zeleninu sníst nebo prodat. Chceš si něco koupit? Jo, to chci. Konečně jsem to našel. No a teď jsem zase v háji. Grass seed. Trávu budu sázet. Asi pro krávy. Krávy nemám. Tak nevím. Turnip. To nevím, co je. Brambory. A kukumbr. No, takže znám akorát brambory a trávu. Brambory budu jíst já. Já si zasadím brambory teda. Hlavně, abych neumřel hlady a nemusel si tady kupovat rejži za stovku, takže brambory. Kolik jich chceš koupit? 100 párek stojí jeden pytel brambor, jo. Doufám, že jich tam 9 teda, tak koupím jedny brambory. Děkuji. No, ještě bych mohl... Turnip, nebude to zrní? To by mohlo být zrní pro slepice. Tak, myslím, že jo. Myslím, že jsem si vzpomněl. Kolik chci koupit turnipů? Takže tak jeden. A pak ještě koupím slepice. Díky. No, jasně. A jdeme pryč. Vždycky máme semínka na prodej, jasně. Tak. No a teďka ještě počítat. Já se musím podívat, jak to tady přesně vypadá. Úplně jako obyčejný barák. Ale je tady cedule, počkat. No jo, supermarket asi to. No a odvírá od 9 do 5. PM 0. To je 12 hodin, jo, nebo kolik. Já potřebuji koupit slepice ještě. A nebo já jdu nejdřív sázet, protože oni by mi to sežrali a je lepší je to zasadit, rozmnožit a pak, abych je z toho krmil, než aby chodil kupovat zrní a oni mi ho žrali. Tak, jsem doma. No a teď teda mám 9 semínek a 9, nebo 9 brambor a 9 zrní. Tak já to tady ještě trošku vyčistím, udělám si tady takový malý záhonek. Tohle nejde zahodit. Co s tím? A to asi potřebuji sekeru, ne? Jo, já to musím hodit do dálky, aha. A tady ne, já musím jít sem a zahodit to až tady na tom zeleným. A tohle ne, že ne? Taky jo. Jo, já to jako odnáším z toho pryč. Aha. Jsem myslel, že to s tím fláknu vozem, ono se to rozbije. No ne. No to už by mohlo stačit, tak ještě tady ty tři. To už jsou 2 hodiny, jo, když bylo před chvílí 12. Asi jak jsem prošel tím předělem. Ještě si tady pohledím psa. Co tam dělá? Co tam válí? Čekej. Jak to, že teď to zmizelo? I tady na hlíně. Pse? Tě musím pochovat. On se stmívá. Nebo co se děje? 3 hodiny? Já to musím zrejt nejdřív nějak. Na to si musím vzít nějaký nářadí. Takže normálně bych to udělal tak, že vemu nějaký rage nebo něco. Zreju to. Pak to uhrabu. Co to tady mám za nářadí? Co je tohle? Explain trouhelník. To je kosa, ne? Sickle. Jo. Můžu sklízet, to nechci.
Sekeru nechci. Tohle je motička, tak to chci. Já si to chci equipnout, tak. Takže mám motičku. Teď to jdu zmotičkovat. Já ji nemám ale vidět v ruce, jak je to možný? Tak, teď jsem to vyčistil, takže... Čtverečkem to můžu nakopat. Stačí jednou. No, stačí asi jednou, to vypadá. Mám 4, 5. 5x5 pole. Doufám, že mi tady ten pes nebude dělat bobky. To po něm nebudu uklízet. Jak to mohu dělat takhle? Rychlejš. Tak. Ale on jde už pro úrodu, jenže já tam nic nemám. Co? Dneska nic? Teď jsem ještě ani nestihl zasadit. Co se diví? Počkej, já s ním pokecám. Já jsem se zeptal Saibary, jestli mi udělá nějaký přívěšek z orichalkum, který mám. Zdržuje. Jo, teď už jsem to mohl sázet, proč já se sem vracím? Protože si vemu rovnou konev a budu muset chodit pro vodu. No, tak tady musím prostě čekat, než se to načte. Tak, teďka si vemu konev. Tak. Zasadím asi brambory. Budou důležitější teďka. 5 hodin, půl šestý. Co jsou brambory? Bych řekl, že nevím. Takže explain. Turnip. Brambory. Tak. Zasadíme brambory. Tak. On to rozhodil. Tak když já půjdu takhle doprostřed. No to je všechno. On jednou hodil a má to, jo. Cože? No jo. A já myslel, že to bude sázet po jedný. Tak ještě tohle. Tak já půjdu takhle doprostřed a tady to rozhodím takhle teď. No, jsem se okrát s těma bramborama. Je. No, začátky farmáře jsou vždycky těžký. A teďka mám ale, teďka ještě to potřebuji rychle zalejt, než bude noc. A kde máme vodu? Nemám v tom vodu náhodou už, zkusíme. Asi ne. Ta voda v tampíře bývala někde tady na rohu. Ano, tady je taky. Nevím, jestli to stačí jednou nebo víckrát, nebo jak. Ježíš, já zalívám tady popelnici. Jsem se netrefil, to zaleju a pak to pošlapu. Jsem zase zalil něco, kde není zase to vůbec. Mě to nějak unavilo. A nevím, potřebuje to zalit víc? Ne. To je dobrý. Takže tohle mám splněno. Já bych potřeboval pse, pohledit psa. Ježíš, já jsem ho zalil. No, proč? Ono se mu to líbí. Já nechci skákat, já chci. Já ho nechci zalívat. To nesmí mít v ruce. Jak jsem to dělal? Mixkem. No. Donesu tě do boudy. Počkat, já ho zavolám. On jde pryč? Sem máš jít? Jo, on myslím, tam hlídá. A něco odhání nějaký zvířata nebo co.
možná lišku před slepicema. Ještě jsem chtěl něco udělat. Tohle jsem zalil. Ještě jsem se mohl podívat. Počkat, to bylo takhle. Jestli jsem něco tady vylepšil. No, klesly mi peníze, jinak nic. No. Koně ještě nemám. Jo. Aha. Ta motika už se mi za chvíli bude levelovat. Já ještě tady něco zmotičím. Počkat, to jde přepínat i takhle, ne? Teď to mám. Jo, já nemám motiku. Jsem si odnes. Já chci vidět další level motiky. 10.40, když vlezu do baráku, poskočí ten čas? Ne, tak je to dobrý. Jsem chtěl koupit ty slepice, no teď budou mít všude zavřeno. Tak, já si chci zkusit přehodit. Jo, tak asi rychle, bez lezení do inventáře, přeměním věci. Tak, a teď rychle něco ještě skopu, tady to použít nejde. Tak. Už by pomalu měl být, ne, ten level. Jo, já jsem unavený, aha. To se to nesmím přehánět. No, trošku to tady ještě. Určitě budu sázet další věci. Ježíš, já jsem si to zašlapal. Abych to opravoval. Tak, no jak to vypadá? Teď už to má být dávno levelovaný. 120%. A teďka asi musím jít k tomu kováři, aby mi to poslal na vyšší level. 120%, sakra. No, tady nic. No, takže já, když půjdu teďka ke kováři, teď je půlnoc, ten bude mít zavříno. Tak to já půjdu asi radši spát. Protože stejně budu unavený. Já mám někde nějakou únavu. Já si nějak nevšim, kde ji mám. Když se podívám tady na to, tady mapa. To nechci. No takže jedině tady bych se mohl podívat, jestli mám nějakou únavu. Já myslím, že na té předchozí hře tam jsem se unavil a že už jsem nemohl uzvednout ani nic. Tak jsem musel jít spát. Jaro, léto, podzim, zima. Tohle tyhle ty ikonky asi budou. A na jaře mi to píše, že se mám víc snažit. No a tady jinak nic, takže že bych neměl tu únavu, kdyby to bylo jenom tak prostě, nevím, nevadí, já si zajdu, tady se vyspat, udělám, zapíšu to do diáře, aha, to je to, že to savenu, tak to nemusím. Takže se vyspím. Protože chci koupit slepice ještě. A ona mi to zatím vyklíčí. Doufejme. Jo, a já musím ještě jíst, sakra. Nevím, kde jsem to vzal, to jídlo, ale. Stojí ty bedny furt. Mám se podívat na počasí, zkusíme se podívat na počasí, nahoru. Já to musím odmáčknout a teď dát nahoru teprve. Tak zítra bude pršet. Celý den. To bych dneska nemusel zalivat, ne? Mám se podívat, co se stalo. Jestli nám to už roste. Ježiši, kdo to zase otravuje? Já nemám čas se tady vykecávat. Slyšel jsem podezřelýho chlapa,
Slyšel jsem, že je tady podezřelý chlap ve srandovních obleku, v oblečení a usadil se tady v té vesnici. To mluví o mně, jo. Má sluneční brejle, žlutý v oblečení, aha, to nebudu já. A divnej bágl. Buď, dávej bacha. Mně přišel varovat, aha, nějaký pobuda. Já mu vypráším kožich, jestli mi šáhne na mojí, na moji úrodu. On mi vlez na pozemek, nebo co se to tady děje? To je on. To vypadá jako ženská. Ne, tak to nebude ženská. Proč jsem pro Boha přišel na takový místo, kdy to je nějaký Číňan? Tak proč sem chodíš, jdi pryč. Já musím jít koupit slepice, chápete to? Mě tady furt bude někdo zdržovat. Tobě to tady patří. Jsem unavený z chození po horách. Můžu si tady odpočinout. Hej, já jsem nic neřekl. Kam jdeš? On si jde lehnout pod strom. To víš, že jo? Mám tady děsně nebezpečného psa, tak dávej bacha. Počkat, já ho chci pohladit. To si ještě spolu povíme, co tady budeš dělat. Neboj se, nezpůsobím žádný problémy. No to se teda bojím. No, mi si ho neřekne. Dávej bacha, nebo tě vemu motykou po hlavě. Buď hodnej. Tak. Tady se nic neděje, sakra. Že bych to ještě zalil. Zítra má taky pršet, no tak já to ještě... Až zítra, no. Tak dneska to ještě zaliju. Nějak dlouho vystačí ta konev. Teďka se určitě unavím, utřu se kapesníkem. Nebo to zaliju všechno na jeden zátah. Divný. Tak, mám tu ještě motiku, tak si tady ještě zasekám. Zajímavé, že někdy to zahodí. Rozbije se to a někdy... Někdy ne? Nevím proč. Tak. A já jdu pro slepice. I když oni budou chtít žrát dřív, než já to vypěstuju, že jo? Tak budou chvíli v ohladu, no. A nebo bych mohl jít do hor a tam natrhat nějaký zeleninu. Nějakou. Takže kudy se jde do hor? Čekat. Co je tohle? Tohle jsou ty pomocníci, ne? To chci přečíst. Otevřeno víno a grapefruity, nebo co? Orchard. Hele, to je ten, jak o tom mluvil. Orchard, to bude nějaký sad, ne? Nebo co? Zavřeno. Saturday. Co je to? Dneska je úterý. Kolik je hodin vlastně? 9:10. Měli mít odevříno, ne? Tady zjistím, co to je. To asi nezjistím. To je ten byt, tady je nějaká cedule. Knihovna. Jo, tam se naučím věci, to zatím nechci. Měl bych se tam podívat. Já bych chtěl jít do hor, ale podívám se do knihovny teda, tam jsem ještě nevím. Ježíš, on je to zamčen? Jak zamčeno? Odevřeno od 10, no už je 10. No, teď odevřeli mi před nosem. Taky dodržují tu pracovní dobu. Tady není nic jiného než semínka. No, teď to mě zajímá. Rád bych si přečet knihu, nebo co to tady píšeš? Co to tady píšeš? Blá. Já tě znám, ty jsi rotačák. Z Rotaxovy farmy, že jo? Startlet me. Nevím, co to je. Píšu nějakou knihu. Je to jenom zábava.
Ale jednou, jakmile budu mít prachy, se to všechno změní. Asi bude slavná spisovatelka nebo co. Máme druhý patro taky. Byl jsi tam už? Nebyl. Já chci... No dobře, tak to už mi nic jiného neřekneš. Co je tohle? To je asi pult, kde to prodává. Já se chci podívat tady. Jak se podívám, jo? A tyhle knihy jsou zapsané Bazil. Nevím, co to je. O nějakých rostlinách ve vesnici. Ty, které jsou v horách. To mě zajímá. Jedna, první a druhý díl. Mountain Harvest. Na jaře můžu získat bambus. Bambu shots, jo. V bambusovém lese. Poblíž horkých pramenů na té hoře. Je to tam veřejný, každý si tam může jít natrhat, co chce. No, tak to už mi nic jiného neřekne. No dobrý, ale já tady nechci číst celý den. Já si myslím, že si koupím knížku a zvedne mi to nějaký znalosti. A to mi jako jenom řekne, abych to věděl. A to musím kupovat, jo. No, ty mi taky už nic jiného neřekneš. Takže já jsem chytřejší jenom jako hráč, ne jako v té hře. Takže bambusy, no dobře, ale já chci slepice anebo ty bambusy. Tady to bude asi nějaký normální barák. No počkat, nebo nebude? Jak to, že nemají všichni ceduly venku, abych si mohl zjistit, co to je? No je to nějaký normální, skoro barák normální. Tyhle listy můžou být použity pro medicínu. Pokud se pořežu nebo popálím. A taky, když mám problémy s žaludkem. Něco jsem špatného sněst. Řekla jsem Saše, aby vzala nějaký domů Jeffovi. No, to mě nezajímá. Nic, jdu hledat slepice. A tady je ten supermarket, nebo co? Nebo jak to bylo? Hrozně podobný baráky mají. Hele, to je tenhle páprda. Pust mě, já si s tebou chci promluvit. Jsem už zasadil. Hele, jestli to není rotačák. Jak to jde na farmě? No jsem se chtěl pochlubit, že jsem zasadil a on mu nic neřekne. Ježíši Maria. Tak ti tady vyberu aspoň tohle. Harris Patrol Diars. Vesnice je vždycky bezpečí. Co je tohle? Jaký hodiny? To jsou jenom starý hodiny, který musím natahovat každý den. Z okna. Co ty budeš ten polda, ne? Já a tahle vesnice... Nevím. Jdeme zpátky v čase, nebo co? Fotil jsem tady už před 20 lety. Takže to je nějaký fotograf. Chci ti ukázat, jak lidi a zvířata žijí pohromadě, společně. Major, to je zase nějaký ten starosta, ne? Starosta mě podporuje. A jeho otec. A stejně tak jeho otec. No to jsi mi toho řek. A slepice, kde máte, to ne. Jdu pryč, tady se nedá nic koupit. Kdo ví, co mi tam vyvede ten žluťák. Neměli ty slepice tam na začátku? Asi ne. Tohle je supermarket. Ano, tady slepice nemají. Co je tohle to za divnou bednu? Jak se má máma a táta? Zajímavé. A tady je nemocnice. Zatím jsem se ničím neotrávil. Tak tam... A tady jsou ty hroby. A tak já se podívám za hrobníkem, no, když jsem tady, kam to vede. Že bych tam nic nekoupím, nejdu. Nevím, jestli se holky vrátily z lesa. Strašně rychle ubíhá ten čas.
Ale já mu řeknu, že jsem viděl žluťáka. Co? A podezřelý chlap šel na tvoji farmu. Měl brejle, sluneční brejle, žlutý hadry a podezřelej batoh. No jasně. To je on. A už jde po něm. On se nemůže hýbat. A zase se setkáváme. Díky, že jsi mě tam nechal. Tohle chození mě hrozně unavuje. Myslím, že si tady zase odpočinu. No ale jde po tobě Polda, víš o tom? Tahle vesnice je moc komplikovaná. Je tady policie? To už je podezřelý, že se vyptává. Jestli mi tam nevybral ty semínka. Hej, kámo, kam jsi šel? On je tady, pomoc. On šel ke mně domů, musím za ním rychle. Cestou koupím slepice aspoň a pak mu to řeknu, že už... Já už jsem doma. Co se tady děje? To nejsem doma, to jsem jinde. A nevypadá moc šťastně. To proto, že je to pořád jenom poník. I tak nevypadá moc zdravě. Měl by běhat kolem. Já vám to vyřeším. Si ho vemu k sobě na farmu. Čau, rotačáku. Kdo to je? To je rotačák. Přistěhoval se vedle. Ty mi všichni znají, já ji zase neznám. O, ano, na rotaxovou farmu. Kůň není šťastný. Ranč má hodně koní a ovcí a krav. Tak se nemůžeme zajímat o to, co je s tímhle jedním zvířetem. I tak vypadá osaměle. Oni mi ho dají. Já se o něj postarám. To je hezký, mej, bo, ale seš moc malá. Můžeš snad mít koně? Ptá si mě, jestli já bych si ho mohl vzít. No, mohl by se postarat o tohohle poníka, dokud nevyroste? Nějak ti za to zaplatím. Nemusíš dělat nic zvláštního. Jenom si s ním každý den promluv. Tak to jo, když ho nemusím krmit. Ještě by mohl na těch záhonkách vyžrat ty kameny a podobně. Vemu si ho, jasně. Tak dobře, to je pěkný. Mej, všechno bude zase v pořádku. O, děkuju, rotačáku. Je to tvoje... Jo, počkej, pojmenuješ si ho, jo? S tím jsem nepočítal, další jména nemám v zásobě, jak by se mohl jmenovat kůň. Tak třeba moje druhý jméno pro psa. Je... Zis. Jezis. Tak. Ano, je to ono. Řeknu ti, jak se starat o poníka. Normálně chodí venku, ale potřebuješ ho přivíst do stájí, když prší. To bude zítra. A taky rád je kartáčovaný. A zapamatuj si mluvit s ním každý den. No moment, tady byla řeč jenom o mluvení. A teďka už, když už jsem na to kejv, tak mi tam přidává další povinnosti. Takže já myslím, že si ho vemeš, dostájí do tvý farmy. S Bohem Ježíši. Se s ním loučí. Ech, jo. Tak to jo. Komu ho tam odvede, Ježíše, ale já jsem šel koupit slepice a vrátil se s koněm. Počkat, neřekneš mi ještě něco? Prosím, buď na něj hodnej. Jo. Jo.
pokecám s ním každý den, schovám ho před deštěm, vykartáču ho, jestli budu mít štětku, ale už nic není, tak já jdu zpátky. Co? Cože? Jo, to mi ukazovalo, že jsem tam schovaný, že se nevidím. Ale tohle? Nemůžu tam jít? Je to zamknutým. Nějaká slepičárna stejně. No, konírna nebo něco. Já jsem vlastně šel pro slepice, pak jsem hledal hory. A nakonec jsem přišel s koněm. No to je až 8. Rose Square. Tady bude 8. něco, to nechci. Já jsem chtěl najít hory, tam si natrát bambus. Nevím, co bych s ním sice dělal. Co je tohleto? To je nějaký velký, tady bude konírna, kravírna, ovčírna. Vítejte! To nevypadá. Ale mělo to velký dveře. Ty seš ten kluk z Rotaxové farmy, že jo? Musíš to být ty. Ne, žádný musíš to být ty. Můžeš sem na chvíli. To je správný překlad. Ta holka je moje dcera. N. Co si o ní myslíš? Jsem si ani nevšim, sakra. Je roztomilá, anebo cheerful, veselá. Vypadá veselé. Asi. Tak třeba vypadá veselé. Takže ty si myslíš, že vypadá veselé, jo? Veselé. Hej, Cliffe, pojď sem dolů. Chci se tě na něco zeptat. Sakra, si zase řekl něco blbě. Co je? No. Přišel jsi sem a... N? Co to mělo znamenat? Tak co máš? Co chceš asi? Meal, salát, apple pie, jabkový koláč asi. Cheesecake, na to taky nemám. Sušenku mám, voda zadarmo. Nechci. Nic? Pokud něco bude štít, tak... Asi přijď. Kde je ta holka? Se chtěl podívat, jestli je veselá nebo není. No, tak tohle vypadá jako nějaká hospoda. Ale to není. No je. Spí tady někdo někde. Až tam lezu. Nic není. No tady. Musím to tady prolíst. Jsem tady nový ve vesnici, tak musím vědět, jak všechno vypadá. Takže tady je úplně k ničemu. Mohl jsem si tam koupit ty věci, ale jsou drahý a nepotřebuju je snad. Stejně umřu hlady, asi mám takový dojem. I když jsem si ty brambory syrový je stejně nebudu jíst. Já jsem přišel tady spodem, že jo? Počkat? Ne, já jsem si tam mohl přečíst ještě ceduly, ale teď už mě nezajímá. Hele, někdo jde. Pojď sem! Čau. No, tak nic. Já jsem zase tady. Já nevím, kudy se jde, do toho, do hor. A kde jsou slepice? A krávy a všechno. Hele, někdo novej. No. Tamhle někdo jde? To seš ty. Ty tady neprodáváš žádný slepice. Takže tady nechci být. Tebe se chci něco zeptat. Čau. Děláš něco v mém domě? Jsi tady doma nebo co? Nevím. Jdu sem. Tohle ženská sem šla. Tebe se chci něco zeptat. Navštívila jsem Ellen večer. Její
Vlastně nějaká vnučka, nebo co to je, grandcera. Ellie je hodná holka. A tady jsou samý holky. Babka. Čau, rotačáku. Stává se z tebe... Ne. Aha, začíná být teplo. Už myslel, že farmer a ne warmer. Každý den Stu ukazuje nějaký obrouka, který chodí po zemi. To jsem potřeboval vědět. Tady máte nějaký bedny, já vám je prohlídnu. Nebo tady ještě do skříně se podívám. Hodně knih o těhotenství a rození dětí. Aha, to bude nějaká porodní bába. Do ledničky se podívám. Tady kafe, knížka, voda, nic mi nedají do pryč. No, tady už jsem byl. No, tady taky nic nebylo, ale tady jsem byl minule. Je to zamčeno, no, tak tady ani nebudu. A nemůžu nějak projít studii? No nemůžu. A jak byla ta mapa? Zase tohle je blbě. No. Takhle se dělá mapa. No, tady je pes, tady jsem já. Kudy já se tam dostanu? Tady je nějaký přechod. Jo, tudy. Já jsem byl tady na farmě, ale jsem se nedal jít přece. Co je tohleto? Poultry farm. No, slepice tam můžu koupit. To je přesně tam, kam chci jít. A tam by se mělo dát dostat i tudy, od mojí farmy. Jdu tam. Tudy a teďka doprava. Asi nesmím až sem nahoru chodit takhle. Tady někde odbočit. Tam někdo šel. Jo, oni tam mají stromy. Co je tohle? Přečti tu ceduli. Oni nečte, tak já jdu. I tak. To je ten skunk. Pěkný počasí, co? Tvoje zvířata musí být taky z toho rádi. Ty jsi ten zloděj. Já to moc dobře vím, kde neplatíš. Tady nemá žádný jabka, že bych mu je za trest ukradl. A tady jsou nějaký druhý dveře. Podíváme se k němu. Jestli to je vůbec jeho pozemek, tohleto. Já, tady něco bude. Víno. Jedna flaška z těch vín má jiný nápis. Aja. No to je sice hezký. A čemu mi to je? Já si chci vzít teda. Dejte mi tu flašku. Tady si můžu načepovat. Nemůžu. Tady je něco napsaného. To je nic. To je... Kopo, kopo, kopo. Zvuk vína. To dělá víno. Asi kvasí. No, takže tady kvasí víno. To je všechno. Takže tam jsem akorát našel nějakou flašku, která je jinak pomenovaná. Je tam napsáno Aja. Ještě se podíváme semhle. Zamčeno, takže tam se nepodíváme. Tak. Tady, tudy, tady je cesta. Tak a jdu pro slepice, konečně. Jsem se taky mohl podívat na tu minimapu, kde jsou ty slepice a nehledat to tady ručně. A je, teď se zase něco děje. Nesnáším tě, Riku. Popury. To je jméno. Aha, to věru. A někam jsem šla? Co se tady děje? Co tady řvete? O, ahoj, ty jsi rotačák, že jo? Myslím, že jsi nás slyšel se hádat. To, co se stalo, bylo to, že jedna z našich slepic byla zabita s nějakým psem. Moje sestra Popury zapomněla zavřít něco, asi slepičák, slepičárnu, tak jsem se naštval a vynadal jí. Neudělal bys pro mě něco? Jdi a přiveď Popury zpátky domů. Myslím si, že šla nahoru do hor za náš
dům. No do hor taky chci celou dobu. Pokud tam půjdu já, asi začne znova, asi se zase začneme hádat. No dobře, no já ji přivedu. Třeba mi dáš slevu na slepice potom. Jdu do kostela připravit pohřeb pro slepici. Pokud budeš mít slepice, tak dej bacha na psi. Proto tam mám hlídacího psa, který mě bude hlídat. Jo, no. Ještě mi ale řekni, kudy se jde do těch hor, jo? Že já jsem tady. Kudy jsem to tady vymýšlel? Jo, já musím ještě dál a pak dolů a tak daleko ji mám hledat někde v horách, je to vůbec pravda. Ale on říkal za barákem. Nebude to prostě tady za tím barákem. A ten blbost, aby mi říkal, abych šel tady 2 metry dál. Ne? Což to tady takhle pomačkám, ona se mě někam zalezla. Nevím, jestli si můžu otáčet obraz, asi nemůžu. Tak já zkusím se ještě podívat, co je vlastně tam dole úplně. Budou asi krávy. A tohle ne. Tohle. Tady. Ranč. Jo, krávy a slepice. No, ty nechci teďka. Takže já jdu do hor, jo, tak daleko, že by odešla. To se mi nezdá. Jestli jsem už špatně nepochopil náhodou. Ale. Šel jsem na tvoji farmu, ale ten žluťák byl už pryč. Co? On je teďka na náměstí. Perfektní. Chytím ho tam. Tentokrát určitě jo. Tak jsem dal Poldovi. On se stmívá, sakra, potřebuji spát. Ježíš, on zase jde. Zase jsem se ztratil. A to seš ty. Dneska se potkáváme nějak často. A teď ho čapne. Aha. Sluneční brejle, žlutý oblečení a batoh. Konečně ten mám. Co se to děje? Nenašel jsem nic podezřelého v tom batohu. Jsem ti to říkal. Já jsem jenom vandrák. Pendler. Ty prodáváš kytky, nebo semínka kytek, že jo? Tak to se ti hodně omlouvám. Nevadí. Hlavně, že už to chápeš. Možná bych měl něco koupit, jako omluvu. No, tak co například tohle sugdv jabko? Jenom za 500. Moje celý mění. Sugdv jabko. Kup ho a dej mi ho zadarmo. Možná bych tě měl vzít dovnitř. Cože? O, dělám si srandu. To je hodně častý tam, odkud přicházím. No, dobře, si děláš srandu, takže vlastně žádný jabko neprodáváš, nebo co? Lamčeno. Já jdu do hor. Mám najít ženskou. Ségru tam toho, aby mi dal slevu na slepice. Že tady v noci chodí do hor, nevím, no. Potkám nějakýho medvěda. Pojďme se, kam to vede. Minerální prameny nahoru. Dřevorubec dolů a základna Monster Hillu dolů. Jdu dolů. Do Monster Hillu. Tam ta holka nemohla přece utíct. To šla někam za barák. Ale já si chci natrhat bambus. Tam vůbec nemusím, že? Já jsem chtěl proslepit se. No, aspoň tam trefím. To je něco, já si to chci utrhnout. No, to je plevel. Tady je useknutý strom. Pařez.
Nemůžu ho rozpůlit v sekerou, kterou jsem level upnul. A level upnout jsem chtěl ještě tu motiku. To jsem zapomněl, jsem šel kolem kováře. No, to je jenom překážka, ten pařez. No, a tady jako to je všechno. No, ono to vede sem. To taky můžu zničit potom. Kam já to dojdu? Můžu sem? A hele, je. Yeah. Co to je? No, já to nechci ale ničit, já to chci do ruksaku vzít. Ne? Zaliva taky nechci. Volám všechny? Ne. No, tak já to stejně můžu jenom vytrhnout. No, to nesu. Když to potom zahodím, tak to se to rozplácne. No. To asi nebude ono. Co tohle? Ale nevypadá to jako bambus teda vůbec. Tak třeba to bude ještě někde jinde, tady to ještě někam vede. Sakra. Tam to až... Hele, tady jsme seděli s tou holkou a koukali na nebe. To je ono. Mám tady nějaký vzpomínky. No, tak já musím asi tady dolů. No počkat, tudy jsem přišel. A dál to nevede asi. No to vede jenom sem. Podle mě někde najdu tu holku z minulosti a pak si sem zase zajdem podívat se. Já už ani nevím, jak vypadá. No tak kde to je? Tady žádný bambus není. To nechci. Já tam úplně ještě nejsem, ne? Když půjdu sem. Teď se na to podívám. No tak tam bohužel jsem, no. Tam není holka ani za barákem. Tady jsem našel nějaký ty kytky, který ale zahodím. Strana Monster Hillu. No, Flower Field. Pole kytek. A jeden... Cheddar. Cedr. Tady. Základna, nebo pod Monster Hillem. Můžu tam chytat ryby v tom jezírku. Malý ostrůvek uprostřed jezírka. Sakra, to je nějaká promakaná hra. No, jenže tady jsem zbytečně. Bambusy nemají. Kytky jenom zahodím. A musím zjistit, jak se harvestuje, protože já to zahazuji. Počkat. No to musím doma vlastně. Jak si to dá do kapsy? Já jsem myslel, že se to dělá automaticky, že to, co jde aha, jako vzít do ruksaku, takže se automaticky veme. A že to zjistím až ty brambory. Jestli vemu ty brambory a zahodím je a oni zmizejí. Tak vím, že to dělám blbě. Nějak se to sbírá něčím jiným. Počkat. Já už jsem si vzpomněl. To přece bylo v tom popisu. Že když to mám v ruce a zmáčknu něco, nějaký L myslím, nebo něco, tak to dám do ruksaku. Dejte mi něco. Tady byla nějaká kytka, já jsem ji viděl. Nebo plevel tady byl. Tady. Já to zvednu. Teď to mám. A teď to nebudu zahazovat, ale něčím. A? No tohle nechci zrovna. Explain. Trůhelník. Víc. Aha. To jsou nějaký... Nějaká tráva. Rostou denně od jara do podzima. A mám je vytrhávat. Mhm. Dobře. Zahodit. Tak s tímhle umím. Ale ty kytky, když už jsem tady, tak si nějaký vemu.
si vemu. Mám nějaký malý ruksak, ale jo, se mi tam toho moc nevejde. Takhle. Já to můžu i nějakou zkratku, ale podle mě. Dělat. A ne takhle, že to musím odbírat. I když mám jenom dvě místa, takže to nevím. Takže Moon Drop Flower, kytka nějaká, měsíční, měsíční slza. Tahle kytka roste na jaře, nemůžeš ji prodat. No tak tohle, teda jako, od... co bych si dal třeba do bedny potom. A co tahle druhá? Prodat nebo zasadit a rozmnožit a dávat tý ženským, co tam všude chodí. Trojúhelník. Hračka. Kytka zvaná hračka. Tahle kytka kvete na jaře. Nemůžeš ji prodat. No. Tak, taková výprava úplně na prdu. Tady měl by ještě nějaký strom, tenhle bych mohl pokácet, ten cedr. Tak to byla výprava teda. Tu slepičí holku mám někde najít, nevím kde. Někde za barákem, no. Teď nevím, jestli on myslel... Moment. On mluvil o tom kopci, o tom hillu, ale tady je víc. Tady je Base Hill a podobně. A tam byl přece barák. Tady jsem ještě nebyl, jestli se podíváme. Jo, tady to je jezírko, tam něco je. Co pak to tady máme? Něco jsem zebral. Pokažte. Bambo shoot, to je ono, já jsem našel bambusy. A to je nějaký shoot, co to je? Nějaká bambusová střela, jo, nebo co? No, v horách jsem to sebral, se to dá najít. Můžu to sníst, anebo prodat. No, to se mi líbí. Tak zahodím nějakou kytku. Takhle si to vyměním. Kytku tady zahodím, tak. A hele, to je nějaká jiná barevná. Co pak to je? Modrá tráva. V horách roste. A když jí sním, tak si trošku zvýším sílu. Takže já mám někde nějaký ukazatel. A nevím o něm ještě. No tak tady konečně už to k něčemu je. Takhle vyměním tady s tou, která je na nic. To taky zahodím. Tak, tady si ještě sebereme tohle. To rovnou s ním. A teďka jak se to jedlo? Čtverečkem. Jo, sněd jsem to. Tak s ním ještě tohle. No, ještě bych chtěl vědět, kde to budou ty ukazatele nějaký, kde jsem jako unavený, mám někde vidět, ne? Když tady ty ukazatele nejsou, tak to bude asi přímo u té postavičky. Až budu unavený, tak tak se mi to zobrazí. A hele, tohle už jsem taky někdy dělal, asi v té minulý hře, že jsem si skočil. Ne, to byla úplně jiná hra, mám dojem. Koukám, že v těch hrách jsou podobné věci. A tady nemůžu nic dělat, tady můžu jenom se regenerovat. Sakra, to byl skok. No, tady dole byl ten dřevorubec, jo. Tak já půjdu ještě za dřevorubcem, a pak půjdu zpátky, podívám se tam za ten barák, do kterého jsem chtěl jíst a nešlo to. Tady zase můžu chodit různě. Ale nic zajímavého tady nevidím. Tady je barák. Není tady za barákem holka? Vypadá, že ne. Holko. Tak třeba bude v baráku. Je to zamčeno, ten bude mít otevřeno, jenom nevím kdy. Už teď celou noc běhám. A teďka to ale obejdu, já se potřebuji vrátit tam k tomu policajtovi, tam byl taky barák. Tam ta ženská taky nebude.
Přečteme si ceduly. Asi nepřečteme. Co je? Moji mě hodili domů. No, nechtěl. Já jsem tam ještě měl práci. Teďka si půjdu upgradenout tu motiku. Koukám, že tady v tom equipu bych si tam mohl dát ještě nějakou věc. Tu až 8 stránek věcí tady můžu mít. Sekeru... si tam dám. Uvidíme. Když potkám nějaký pařez, tak ho rozsekám. Počkat, dneska má pršet. Ježišmarja, kůň, kde je kůň? Musím ho zavolat. Pes ani kůň nejdou, kde jste? Je, už mi to roste. A brambory ještě nerostou. Pse? No ty, tebe tady podrbu, počkej, pojď sem. Tak, dobrý, jsi rád? No ale potřebuji najít koně. Koni, kde jsi? Co je tohle? Já sám ani nevím, co tady mám. Dřevo nějaký. Ne, já to nechci. Já jsem to sežral. Asi. Sakra, počkat, na mapě bych ho měl vidět. Koni. Jak to, že ho tady nemám? On je zalezlej, že by. To je tohleto. Nějaký malý na koně, ne? Jo, je tady. Dobře, jak já si s tebou promluvím. Rychle vyrost. Tak, spokojený. Ještě ho mám kartáčovat, já nemám kartáčovadlo. Musím tam ještě jednou. Třeba je tady v bedně. Žádná bedna není, ale... Ježiši, nechoď sem. Je, co děláš, blbče? Domů. No, tak, nechám tě tam. No, tady je to dřevo, tady jsou ty... Takže koně už jsem našel, dobrý, to je v pohodě. Tak tohle je, mi tady roste, jak poznám, že je to zralý, to nevím, radši to trhat nebudu ještě. Podívám se na počasí, jak bude zítra. Nahoru. Krásně, bez mráčku, dobře. Takže já jdu si upgradenout. Tu... Ne, nejdřív jdu něco rozsekat. Tak, to jsem ještě nedělal. Tak, kde je nějaký pařez? Tady. Tam je nějaký divný šutr. Což je to jako? Nemůžu zničit, jo? Aha, ti můžu zničit jenom tohle. Mhm. Jak moc se to leveluje? To zjistím asi tady, tady ne. Dvanáct procent. Tak já to tady rozsekám. Až to tady rozsekám, ty pařezy ještě teda nemůžu. Tak pak zajdu za tím kovářem. A mu za to bude chtít asi prachy, jestli jo, tak to je blbý. A ty slepice jsem pořád nepořídil, sakra. Když já bych je neměl pak čím krmit. Tak ještě to tady takhle trošku posekám. To bude ještě furt málo na ten level. Že jo, kolik pak to bude.
75, ale tak to už mám za chvilku. Sakra, tady je to zarostlý. Nikdo se o to nestará. A tady jsou 4 dřeva. Se tady aspoň množit. Jsem unavený. Z toho nebudou, bych řekl. Tak ještě tyhle dvě, a to už musí být přes 100. Tak, podíváme. No, počká, já jsem se díval na konvici. Ten mám jenom 57. To se mi teda úplně nechce tady plýtvat takhle čas. No, a když už jsem začal, jak bych to mohl udělat, ne? Takže já tady je tolik dřeva, ani snad nemám. Na 12 hodin, bimbaj. No, tak tady rozsekám všechno dřevo a tamhle úroda. Tohle zahodím. Takový bordel mi tady nechali a pak mě ještě budou na tom zkoušet, jestli to dokážu jako všechno uklidit. Mě tady milostivě nechají. Tak jak to vypadá? Co když se takhle přepnu dozadu? 90%. Tady dosekám pár dřev a mám to. Co je? Velký kámen. Já vím, že ono je to. To potřebuji lepší palici, nebo čím se to rozdělává. Jsem ještě neměl ani v ruce vůbec. A to tenhle ten kámen, to je co? Palici, kterou musím levelovat. A tohle. To samý. Samý, akorát to vypadá jinak. No. Když jsem se z toho tak unavil, že jsem chvíli nemohl nic dělat. A teď už to musí stačit. A tady už jsou snad poslední dřeva. Tak já je tady. Tak teď jsem se z toho posadil na zadek úplně. Podíváme se, jak jsem na tom. 107%. Paráda. Jdu. Za kovářem. Tady zablokovaný chroštím. Tak. Tak, co za to bude chtít? Já se podívám ještě na mapu. Asi. Co to tady knihovna? Tady je. Počkat. Tady je kovář. Orchard. Prodává džusy. A víno. Vinář. Orchard je vinář. Jo. Máš otevříno? No takže, ale potřebuji něco vylevelovat. Není to dotačák s Rotaxovou farmy? Co pro tebe můžu dneska udělat? Dárek pro holku, jo, cože? Tak se podíváme nejdřív na to. Abych tohle vyrobil, potřebuju železnou rudu, která se jmenuje Orichalcum a 1000 korun. Nemáš, co potřebuješ? Co potřebuji? Tak to máš blbý. To mám. No tak to je drahá ženská. Něco jiného? Jasně. Takže koupit věc, podíváme se, co má. A hele, čistidlo na koně. No tak na to taky nemám. Nějaká dojíčka. A tohle vůbec nevím, co je. Clippers. Takže já se podívám, koukám, že mi to asi stejně neimprůvne, nevylepší. Protože na to nebudu mít, že jo. Tak, pokud chci něco level upnout, musím si to vzít do ruky a s tím přijít ke mně během toho, co budu držet rudu železa, abych to level upnul.
A kde ji mám vzít? To mi neřekne. Jsem vždycky připravený k rozhovoru. Pokud zrovna nepracuju. Ale co kdybych se šel takhle sem podívat? To je moje místnost tam. Nechci, aby tam nikdo, kromě mých blízkých přátel, chodil. Jsem si tam chtěl zrovna něco jenom tak trošku otočit. Nějakou železnou rudu třeba, abych ji nemusel těžit. No. Takže to mám smůlu. Musím domů a najít železnou rudu. Zkusím rozmlátit nějaký ty šutry, z toho určitě vypadne nějaký železo. Kor z těch takových těch hranatých. Tak tady si vyměním nástroj. Tak sekeru vyměním za palici. A jdu. Jak to vypadá s tou palicí? Rád bych s tím majznul psa. No, tohle to jde ničit, to je sice hezký, ale já potřebuju, no tohle nezničím. Aha, takže já to takhle sakra neudělám. No, ještě se z toho unavím. No tak on po mně chce. Abych to mohl level upnout. Abych mu přinesl železnou rudu. To je sice hezký, ale já ji nevykutám. Když to nemám level uplý. Jestli z toho šutru vůbec padá. Co se děje? Jo, zase přišel něco vykupovat a ještě nic nemám. Ještě nic nevyrostlo, no. Já jdu koupit ty slepice. Tu Purinu, nebo jak se jmenuje ta holka, tu jsem nenašel schovanou za barákem někde. Kdyby mi to zopakoval, počkej, on říkal, že někam jde, ne? Do pohřeb té slepici dělat, jo. Tak skočím ještě na hřbitov, jestli ho tam potkám. Co se to tady děje? Tady taky nic neprodává. Tady prodáváte slepice. Tady kouká do krbu, nebo co to je? Všechny ve vesnici mám, se mi líbí, kromě Kai. Přijde tohle léto. Všechny naštve a zas odejde. Popury a máma nikdy řeknou nic špatného o Kai. Je to populární holka. Ale já nemám ráda její styl. Nebo rád. To bude asi holka taky. Trošku mě tady vadí, že se nepíše, kdo tohle je, kdo to říká, to jméno. Já nevím, s kým se bavím teď. A ty jsi co? Cože? Kdo jsi? Tak jsme si popovídali. Já chci slepice, ty. To je quest, tohleto. Quest pro slepice. Jak se to občas poposekává. Tam jsou nějaký pytle, já chci. Ježiš, ne. Schovej to. Já jsem to sežral do oprčic. No, takže už tady nemají slepice. Nebo ho mám jít za ním na ten pohřeb? Asi jo. Jdu na pohřeb. Já jsem mohl jít vlastně jinudy. Tudy to bude kratší. Farma. Nebo že bych byl jinde. Já nevím, kde jsem. Proto tady máme mapu. Jsem tady. Tady můžu koupit slepice. Tak já jsem je chtěl kupovat někde jinde, nebo... Vystíme. Ale oni tady sázejí ty kytky. To jsou ty, co tam rostou normálně. No, to se nepůjde jít.
Nebo půjde? Zamčeno. Já jdu na hřbitov. Nikdo se mnou nebaví, nikdo mi nechce prodat slepice. Tady taky nic není. Vypadá to, že ne. Hej, tam jdeš. Pokecej se mnou. Mám padla. Jsem rád, že se nic nestalo. A co tohleto? To je ta pláž, ne? No jo, jdu k pláži. Najdu tady něco. Něco mohlo být v těch bednách, ne? Ne. Nic. Nějaký nic. Něco napsaného. Kaiowa Seaside Lodge. Otvírá se jenom v létě. Nějaký krámek asi. No, můžu odplout? Nemůžu. Takže tady taky nic, až v létě se tady bude něco dít. Takže já jdu na ten hřbitov, no. To je jediné, co tady můžu dělat. Já ty slepice neseženu prostě. Ježiš, ona je zavřeno, kolik je? 10:30, no jo, to se nedivím. Tady teď šli do lesa, že jo? Taky zavřený, tady nějaká chajda. Já jdu spát. Minule jsem se teleportnul a teď byl nějaký vchod do podzemí. Tady leží 13. starosta. No, tak já jdu domů. Já to vemu vlastně tudy, to bude asi kratší. Jdu domů, tam se vyspím. Čekat, podíváme se, kde to vlastně jsem. Jsem tady, musím dolů, jo. Když šel doleva, tak tam je něco. Tak já se ještě tam podívám, co tam vlastně je. Jestli jsem tam někdy byl, myslím, že jo. No, tam jsem byl. Sice už nevím, co tam je, ale byl jsem tam. Aspoň mám ten dojem. A kdyby tam byla prodejna slepic, tak je pozdě. Všichni spějí půlnoc. Já jdu blbě. Musím rovně. Mám myslím. No, tady je slepičárna. Že musím jindy než o půlnoci. Já než se vždycky někam dostanu, tak už je pozdě. Tak se konečně natáhnu. Tak, tohle. Skočí do postele a spí. Tak dneska bude hezky, podíváme se na počasí zase, než vylezu. Já jsem zaspal. Já jsem se zbudil ve 12. Ježiši Maria, teď nestihnu nic. Rychle kouknu na televizi. Zítra bude zase pěkně. Dobrý. Rychle. Jsem zaspal. Podíváme na brambory. Já jsem, jo, teďka je budu muset zalit. Takže já je zaliju a pak hnedka běžím pro slepice. Hele, už roste i tady to druhý. No dobře, no a teď jsem to udělal blbě, protože tady jsem zasadil ty brambory, já se k ním nedostanu a nemůžu je pořádně zalejit. No. Ty v prostředku uschnou. Je zajímavý, já jsem jednou nabral vodu a od té doby ji mám. V té předchozí hře, co jsem hrál na tom Game Boy, nebo co to bylo, tak tam mi docházela voda. Jsem furt musel nabírat. A pomazlím psa. No, je rád. Zajdu za koněm.
bylo tady. No, jsi spokojený? Promluvil jsem s ním, může jít ven klidně. Tak a rychle. Musím jít pro slepice. A nevím, kde mám vzít ty rudy. Já jdu zase blbě. Tamhle je ten vinář. Už se tady začínám vyznávat. No ta ruda by měla jít taky někde koupit možná. Ale už se tady něco děje. Popury. Už je zpátky. Popury mě neposlouchá. Vždycky se mnou hádá. Kvůli Kai, že jo? Je to špatný kluk. Ty to víš, takže Kai je kluk. Aha. Jsi na její straně. Taky. Jsi taky na její straně. Všechny holky jsou jako on. Ne, všechny holky, všem holkám se on líbí. Aha, už to chápu. To se pleteš, Riku. Popury, jo. Popury je naštvaná kvůli tomu, jak se chováš. A co mám jako dělat? Táta odešel hledat lék pro mámu. Takže je to na mě, abych ochránil popůry. Všechno, co říkám, je, že Kai není kluk, na kterýho máš být naštvaný, nebo o kterýho se máš starat. No, tak pokud on je tak strašně dobrý, tak sidi s ním, nebo za ním. To bude asi nějaká nadávka. A popůry zase jde. Popůry má zlatý vlasy až na zem. Zase se hádáte, zase to zakecáme, já si nekoupím slepice. Kai je dobrý kluk a já jsem, nevím co. Co si to myslí? No to mě je jedno, co si tady vy tady myslíte a prodejte mi slepice. Jak to? Vždyť je 2 hodiny, 3 hodiny, to máte mít otevřeno. Hej. No mi neprodá slepice. Ti zničím schránku. Zaleju ti je, nic. No já ty slepice prostě se jich nedožiju. Oni tady mají skleník, tohle skleník. Vypadá to tak. No, sem zajít taky nemůžu. No tak oni prostě se tady musí přestat hádat, aby mi konečně prodali ty slepice, jinak nevím. No takže co teďka já můžu dělat? Můžu jít něco jiného zasadit. Nebo se tady zjistit, kde vzít tu rudu. Kde sakra vemu tu rudu? Si chci vylepšit ty věci. Je zamčeno. Ve 4 hodiny on nemaká. Co má na ceduli otvírací hodiny? 10 do 4. On mi zavřel před nosem. Když jsem tam poprvé klepal, tak ještě nebyly 4, ne? Jo, aha. On má zavřeno tenhle den úplně. Je. No tak co já budu dělat? Ne, taky zavřeno, jak to? A já vinéry. Vinárna u Áji. A tam bylo podepsané to víno jedno, jako Ája. 9.12. Zavřeno v Saturda, ve svátku. On je asi nějaký svátek. 5. Není něco 5. na tom náměstí. Asi se tam půjdu podívat. Jsem se doma nepodíval do kalendáře a teďka nevím. No, nějaká ženská, se mohl na něco zeptat. Koukám, že tady je to víc o tom řešení všeho možného, než o pěstování.
ještě to za ten do toho hřbitova jsem se chtěl podívat, tam vzadu byla nějaká bouda zamčená. Podívám se jenom, jestli se tady něco děje, doufám, že ne. A ono se tady něco děje, sakra. A jenom se tady hádají zase. Co to děláš? Nic. Nic neobvyklýho. Jsi Saibarův vnuk, nebo co to je? Že jo? Nepracuješ v Komáře? To mě nezajímá. Chci jít zpátky do města. Já jsem přišla asi z města taky. Můj táta se přestěhoval s rodinou do téhle vesnice, protože šel studovat rostliny. Cítila jsem se nejdřív osamocená, ale lidi tady jsou velmi přátelští. Necítím se osamocený. A nemůžu najít nic, co by mě bavilo v této vesnici. A co by tě bavilo? No, nic. Moje máma vždycky říká, že pokud nemůžeš zjistit, co bys měl dělat, tak dělej to, co děláš teď. Nikdo nenajde svůj smysl života hned, asi. Ale když promrháš každý den kvůli tomu, tak nikdy nenajdeš nic. Jsou moudra. Řeknu ti pravdu. Já jsem taky ještě nezjistila, co chci. Tak čau. To mělo znamená, teď jsem zapomněl, kam jsem, co jsem tady vůbec plánoval. Osmýho, no. Dneska je pátýho. A už je zase pozdě, už mě zase zavřou hřbitov. Si tady půl hodiny vykecávají. Onem. Odevříno. Když se bude někdo modlit jenom, rychle zčeknu. Prodáš mi něco? Harvest Sprites. To jsou světlušky, ne? Nebo co to je? Jsou za kostelem. Jsou za kostelem. V lese. Pokud budu přátelský k ním, tak mi pomůžou s mojí prací, což je. Tady jsou ještě dveře. Zamčeno. Tady se můžu modlit, jo? Ne, tady můžu zahrát. Jdu za kostel do lesa. Tam šly ty holky. Teď už je pozdě. Tady byl ten baráček. Ha, je odevříno. Tak co pak tady je? Oh. Co to je? Čajový dýchánek, který je po celý jaro. Jsem tak natěšený. Přišel si, aby si mi nabídl práci? Rád pracuji. Jo, to jsou ty pomocníci, co mi mají pomáhat. Aha. Ale nebudu moc bejt na ty čajový party. Ty mi budou říkat samý blbosti. Nechci pracovat. Ne, nemůžu. Máme čajovou party v náře. Můžeš se připojit, pokud chceš. Hledám nějaký šaty. Teď jsem si to odmáčk. Na čajovou party. To budou informace opravdu.
Nechci pomáhat. Tady neexistuje. Chybí mi čau a party. Mají vždycky nejlepší dorty a čaje. Už ještě, že je tady už poslední. Přišel si mi nabídnout práci, ale máme čajovou party. Jasně. To jsou takový obecný keci a když chci, aby oni pro mě pracovali, tak musím přijít jindy než na jaře, že jo? A oni mi budou pomáhat tam něco na farmě automaticky dělat, to budou nějaký roboti automaticky, jakoby. No, takže to zase nic nevím, ale zase se vracím bez slepic. Takže já dojdu domů, sejvnu si to. Vemu to ještě tady přes tuhle tu místnost. Duck Place. Bar, aha. No. Počkat, bar je otevřený, ne? Řeknu mi tady něco novýho, jenom tak, když jdu cestou kolem. Zdar. Tak co si dáš? Mlíko, voda. Nic, jdu pryč. To nikdo není, to má, nemá moc narváno teda. Takže já to vemu domů. Tam si to uložím. To bude asi všechno, já jsem nevypěstoval ani ty brambory, oni rostou hrozně pomalu a pořád tady někdo kecá. A hlavně, co mě mrzí nejvíc, tak jsem nenašel tu rudu. Ale někdo jde. Kam jdeš? Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Já si s tebou chci pokecat, vypadáš divně. A teď už tady nebude na nový obrazovce. No jo, já to věděl. A než dojdu domů, tak už zase zaspím potom. Tady je ten kovář, sakra. Kde to vzít? Čekat už je nový den, tak já se tady rovnou promluvím s tím koněm, aby mi potom neřek. Můžeš jít ven, ne? Proč nejdeš ven? Tak promluvím po druhý a on už půjde za mnou, ne? Může jít, kdyby chtěl. Pse, pojď sem. Asi jsem se s ním pomazlil málo, trošku poponesu. Jak to, že mi nedáváš srdíčko? Se ti nelíbí nebo co tohleto? Ne, já to nechci. Tohle chci. Ještě to tady zaleju, než půjdu spát, nebo ono je to zalitý asi. Vypadá, že je to zalitý. Tak, jdu spát. Tak, a tady si to uložím tentokrát. Tak, uvidíme, jak tohle to funguje. Dal jsem tam to uložení, že jo? No proto. Tak do prvního slotu. První záznam. Kládá se to nějak dlouho teda. Uloženo. Schválně podívám se, jestli to tam bude vidět. Zase něco, já tady furt něco žeru a přitom nic nemám. A tady čtení. Zase půl hodiny bude načítat.
slot 1. Je to tam 6. den. Za 2 dny by byl ten festival. První rok. To jdeme zpátky. Já se podívám ještě, jak mi poskočily brambory. Ne, já jsem nechtěl dát tohleto, jak jsem šel zpátky. Ano, zpátky. No a ještě bych se mohl podívat, jaký bude počasí, jestli náhodou nebude nějaký jiný. Aha. Takže zase celý den bude pršet zítra. Tak já se tady podívám, jak to vypadá. No hele. No tamhle to se nezalilo, to už neroste. No a teďka je otázka, kdy to bude zralý. A už jsem zapomněl, co bylo co. Myslím, že první byly brambory, to spíš vypadá tohle jako brambory. Bych potřeba nějak čeknout, co s tím je. To už teď nevím. No. No takže to bude všechno pro tuhle tu hru. Uložil jsem si to, kdybych chtěl někdy pokračovat. Je to teda dost podobný té předchozí hře, kterou jsem hrál. Ještě se podívám teda. Tady zase samý nuly. Nula. Rotaxova farma 0% za 2 hodiny. Půl času se tam jenom kecala. No. Baráky 0, slepice jsem nezískal. 42 dřev, jo. Co to znamená? Jako když jsem to rozsekal tou sekerou, tak se mi to přidalo do zásoby dřeva? Možný to je? No, tady jsem nic nevypěstoval ještě. Ale už se na tom dělá. Tamhle to první. To přece není ani obilí, ani to. Ani brambora. To je nějaká řetkev. A co by tady bylo brambora? To dole třeba, vlevo dole. To je nějaký červený nahoře, to je taky divný. V prostředku nahoře je brambora jasná, no. Tak tady máme tyhle ty pomocníky právě, který si tam potom najmu. Si myslím, aby mi tady něco zalejvali třeba. No, neviděl jsem ani korunu. Tady jsem si to hezky vyleveloval. 3 věci. Což je sice super, ale já nemám tu rudu na to, aby mi to upgradenul. A nevím, kde jí sehnat. No, tamhle bych mohl rybolovit, tam jsou ryby. Pod rybama nevím, co je. Krávy, ovce, slepice. A to nad tím to je měšit s penězma, to je 230 korun. Jasně, tamhle jsou nějaký vpravo nějaký cedulky, kartičky. To nevím, co znamená. No, tak jak bych tu hru zhodnotil teda? No, hlavně je jasný, že je to další díl nebo převedená hra z Game Boye na PlayStation, nebo z PlayStation na Game Boye, nevím. Je to vlastně to samý, akorát tady je to víc rozvedený, tady se víc kecá. Na tom Game Boye tam jsem i něco vypěstoval a sklidil a prodal. Tady teda jsem se k tomu nedostal, jsem to nějak nestihl. Ale je to docela zábavný. Docela mě to bavilo. A škoda, že jsem tam... No, on si lehnul. Usnul. Škoda, že jsem... Docela bych to chtěl hrát dál a dostat se dál a něco tam vymyslet. Ale bojím se, že bych to nezvládl. A že bych to stejně nesplnil. Jak mě tam chtějí otestovat, jestli se o to dokážu postarat, tak si myslím, že asi ne. Protože ten čas navíc plyne hrozně rychle. Ono to ani nevypadá, ale já jdu hledat slepice, vrátím se o půlnoci a slepice nemám. No, navíc nejvíc mě teda chybí to, že jsem nenašel tu železnou rudu a ani nevím, kde ji sehnat. Leda, že bych ji někde našel. To nevím teda. A nebo jsem to třeba špatně pochopil, to, co mi říkal. Takže nevím. No a takhle bych si tady měl asi uklidit, zasadit
udělat různý záhonky a pěstovat víc a víc věcí. Samozřejmě v každém letním nebo v každém ročním období se pěstuje něco jiného a podle toho to sázet a pěstovat a podobně. A díky tomu vydělávat peníze, tam koupit dárek té holce nebo nechat si ho vyrobit za 1000 korun. A další věci, co se tady dějou, potom ještě nevím, co se bude dít na těch festivalech a ty soutěže v tom vaření. Hrozně promakaný. Docela, na první pohled, když jsem to viděl, tak se mi to moc nezdálo, ale teďka jsem bych řekl, že je to docela v pohodě. Takže docela se mi to líbí. Nejhorší je ten čas, jak nejrychlejší běží. A jediná chyba nebo věc, která mi na tom vyloženě trochu vadí, i když možná, že do budoucna to nevadí, je to, že když si s někým povídám, tak není tam u něj napsáno to jméno, s kým se bavím vlastně. Takže pak nevím. Ale předpokládám, že když to člověk bude hrát díl, tak potom už si všechny ty postavy zapamatuje a bude vědět, kdo je kdo. Takže za mě dobrá hra. Skoro moc se teda neliší od té Gameboyové. Až na to tam, že to nebylo takhle na šikmo, nebylo to 3D, ale vlastně bylo to to samé. A to je nakonec dobře, že se to tolik neliší. Protože když je nějaká takováhle hra, jako jsem o tom mluvil už milionkrát, a někoho baví ta jednodušší verze, nebo ten předchozí díl třeba, a pak vyjde druhý a ten je úplně jiný a úplně o něčem jiným a předtím to bylo ve 2D, teď je to ve 3D a udělají z toho úplně jinou hru, hlavně aby to bylo jiný, že jo? Tak to je samozřejmě cesta do pekel. Ale tohle je ta správná cesta. Že to vypadá vlastně, i když je to 3D, tak vypadá to vlastně stejně. A to 3D tomu nijak extra nevadí. I když možná, kdybych to měl takhle jako srovnávat jedno vedle druhého, já už si to dlouho, to už aspoň rok, co jsem to hrál, tam to starý, to předchozí verzi. Nebo na to může být i budoucí verze, že jo, vyšlo to třeba novější na Game Boy, nebo co já vím. Ale na Game Boy to vypadá vždycky jednodušejc. Tak tam ta je třeba o něco přehlednější, ale neměl jsem tady s tím žádný problém a dokonce bych řekl, že se mi to líp ovládalo, než tam ta. Taky tady k tomu mám celý PlayStationový ovladač a u toho Game Boye tam má člověk jenom dvě tlačítka, takže díky tomu se to ovládá taky hůř trošku na to, kolik je tady všelijakých voleb. A taky ještě nevím, kde mám nějakou tu únavu, ale proklikal jsem, co šlo a podle mě teda asi bude ta únava ukázaná tak, že se mi ta postava bude unavovat. Takže když potom budu chtít třeba seknout do pařezu a budu unavený, tak on místo, aby sek, tak se tam bude udejchávat. On ten zase přišel, co jsem vypěstoval, že to prodá a prd. Aspoň myslím, že v té předchozí hře to tak bylo. Že pak už jsem nemohl udělat ani jeden krok, aniž bych se unavil a musel jsem se něčeho najíst. Takže je to takový ukazatel, který není vidět. A ještě mi napadla jedna věc v té knihovně. Tam bych se možná že bych se tam možná dočet o těch upgradech, kde to sehnat a podobně. Ale oni tam psali, že je to knihovna o rostlinách, takže tam asi o nějakým kování žádná řeč nebude. No. Ještě bych se mohl zajít podívat jednou za tím kovářem. Ještě jednou se ho zeptat. On mi řekne to samé. On mi říkal, že mám přijít, mít vybráno v tom vybavení, jako v ruce, mít připravenou tu věc, kterou chci upgradenout a nad hlavou níst metal ore, rudu, železnou rudu. Což umím. Já když něco seberu, tak to nosím nad hlavou i psát třeba. A to, co mám v ruce, to vlastně není vidět, ale když to použiju, tak potom třeba seknu tou motičkou a podobně. A používám vlastně, sekám tím, nebo používám to, co mám vlastně v tom inventáři tam vybavený. No, takže takhle bych to chápal, no ale kde vzít tu rudu? Možná někde, kam jsem ještě nezašel. Já myslel, že jsem to prošel skoro celkem tak jako všechno.
ale můžou tady být nějaký zákoutí, třeba nějaká jeskyně, do které vlezu a tam seberu ty ore. To by taky mohlo. A tím se to vyřeší, no. Takže to ještě bych musel objevit. No tak to je asi všechno, co k téhle hře můžu říct. Celkem ji hodnotím dobře. A jak jsem říkal, že budu dávat hodnocení buď průměrná, špatná, anebo super, tak jsem na váškách, protože rozhoduju se mezi průměrná a super. A říkal jsem, že když se budu rozhodovat mezi průměrná a super, takže dám vždycky tu lepší volbu. Takže nemusím přemýšlet a dám super. Ačkoliv úplně nemůžu říct, že bych skákal nadšením, ale někde v půlce, jak jsem to hrál, bavil jsem se tam s těma lidma a oni říkali různé věci, různé příběhy a tak. Tak mě to začalo skoro víc bavit, než to, že jsem tam skákal slepice a měl jsem něco sázet. Takže jo. Takže takhle to hodnotím. A to je konec tohohle let's playe. Ale ještě není konec úplně všeho, protože já si to tady sice vypnu, i když tu hudbu tam můžu nechat, že jo. Ale ještě musíme vylosovat hru, kterou budu hrát příště. Takže zkusíme si to poprvé. Takže já... Aha, to bude složitější. Takže já to musím udělat následovně. Přidám si sem asi novou věc, protože... Nebo takhle. Já nemusím nikam spěchat, že jo? Já hraju o 20 minut díl, než jsem původně chtěl. No já už nehraju, no. Takže já to tady mám připravený. Tohle nechám běžet, ať tam hraje nějaká mini muzika furt dokola. Ale... No jo, jak já to teďka udělám? Aha, tak já to udělám jednoduše. Tady to přepnu na Amigu. Co to udělá? Dobrý. Tady teďka zapnu Google. Dobrý, tak. Takže tady máme tuhle tu hru, jsem odehrál, takže já si vymažu. Odstranit řádek, tak. Přepnu si to na platformy a budeme losovat, z jaký platformy budu hrát příště. Nakonfiguruju to a vylosujeme platformu. Tak co to bude? SNES. Takže hra bude ze SNESu. Vezmeme si SNES, tady všechny hry. Hodíme je do tohohle. Nakonfiguruju a vylosujeme SNESovskou hru. Respektive tři a budu hrát tu první a ty další dvě jsou náhradníci. Takže, co pak to bude? Sunset Riders, to znám, dobrá hra z automatovky. Takže mě zajímá, na tom SNESu jsem to nehrál, jak to na tom SNESu vypadá. Zřejmě to bude jednodušší. A ještě pro jistotu, kdyby to třeba nešlo nebo něco, tak náhradník je Kido Senshi V Gundam. To neznám, něco japonskýho. A třetí Death and Return of Superman. To bude něco špatného určitě. Je tam známý jméno, ale je to nějaký neznámý název. To nevěstí nic dobrýho. Takže Sunset Riders příště ze SNESu. Jsem na to zvědavej, protože chci vidět ty rozdíly, jestli to bude taky tak dobrý. A na tom SNESu bývají ty konverze docela dobrý. Jako třeba King of Fighters ne. Jako třeba Knights of the Round. To je skoro jedna ku jedný, jako dá trošku menší rozlišení a trošku horší zvuk. A jinak úplně perfektní kopie z automatu. Tak jsem zvědavej, jestli dobře dopadne i tohle. Takže příště u této hry.